Adamsovi zkoušeli poprvé na jevišti. A jak taková zkouška vypadá? Nejdřív se řeší soukromé problémy herců. Jedna malá tajnůstka, ona mě vyhodí z domu! Pak jejich profesní vymezení. Ježíš, samozřejmě, pochopitelně, konzervatoř v Praze mám, v Praze. Tak. Na řadu přijdou i peníze. Co by to hodilo, nevím. Dobře, nevím. Následně je třeba zkrotit hormony těch mladších. Byla výměna tekutin a vracíte se tak. Aby se vám dostalo povzbuzení od režiséra. Tady všude budou viset předkové. Jo, tady to bude plný, tady bude prázdno. Pak už se herec může pozvolna pokládat do své postavy. Opravdu si chceš toho mládence vzít? Ano. Proč? Proč? Pokládat se hlasitěji a hlouběji. Víš, jak je to velký divadlo? Tady musíme hrát na plný koule, jinak jsme ztracený. Jo? Ne, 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 jo? Až může přijít jediné možné konstatování. Adamsovi, vy jste nám změnili životy.